Tak, dobré dopoledne. Dobré dopoledne, my jsme vám přišli představit něco, co je teď tady schované za námi. Je to stavebnice Samlabs, ale než se do ní pustíme, tak Slávek má pro vás nějaké fotografie. My jsme se letos s Petrou díky VISKu Středočeského kraje pracoviště Rakovník dostali na Bat Show do Londýna. To světlo, Libore, je opravdu nepříjemný, to teda přiznávám. A Martin Borský tady je a úžasná věc se nám tam odehrála. Já tady mám jedno albíčko. Takhle vypadá Petra, když si zájmem sleduje nějaké stavebnice, které tam jsou, a roboty. To je obrovská hala, já jsem si nedomníval, že jedu na něco tak velkého. Tak to je jeden obrázek. Vidíte, stále sleduje. A potom na mapě toho Bat Show, toho výstaviště, musíte mít zakroužkovaný něco, co se jmenuje Samlabs. A to se hledá. Našli jsme. Takhle to vypadalo. A tady vidíte šťastnou lektorku. A to štěstí graduje. Takže takhle to vypadá, když Petra objeví stavebnici Samlabs, a tam musíme určitě jít, a to je pevný bod na celém tom výstavišti. Tak. Tak, tahle ta stavebnice je něco, co jsme ve škole měli půjčené, a protože jsme s tím začali pracovat, tak jsme si ji nakonec do školy koupili. A jsem moc ráda, že vlastně ta naše prezentace je po Liborovi. Mně se na Liborově prezentaci a na těch jeho videích moc líbilo, že kromě toho, že se děcka učili o chemii, tak vlastně nějakým způsobem používali i svoji kreativitu. A právě tahle stavebnice mě do předmětů přírodovědných, jako chemie, fyzika, pomáhá tu kreativitu taky dostat. Takováhle stavebnice se vlastně skládá, respektive ta krabice, kterou tady máme, se vlastně skládá z 10 takových krabiček. A v té krabičce jsou, jak vidíte, různá kolečka, převody, ale jsou tam také motorky a jsou tam také senzory. Já si to teď položím a vyndám jeden senzor. Tohle to je světelný senzor. Jak vidíte, tak je v takovém obalu, který je kompatibilní s Legem. Takže vlastně kromě toho, že si třeba z papíru nebo z kartonu vytváříte třeba lampičky nebo prostě podle zadání, podle nějakého projektu, co si vytvořit chcete, tak můžete ale použít i Lego. Tak a takovýhle senzor se jednoduše zapne. Tak zapne a potom v aplikaci Samspace, Slávek si ji teď přepne. Tak, já už to spouštím, já dělám dneska asistenta. Tak, už ji mám. Jednoduše přes Connect Blocks, tam dole to plusko. Zase je dodrženo, že v iPadu všechno, když chci něco někam přidat, přidávám plusko, tak dávám blízko, klikneme na spáruj, ještě jednou potvrdíme a můžeme se vrátit zpátky na tu pracovní desku a ten světelný senzor si vytáhnu na pracovní desku. Tak a světelný senzor, jak už vidíte, měří intenzitu světla, která na něj dopadá. Tak já to tak zavřu, je úplně ve tmě, jak vidíte. A teď to zkus namířit na to světlo. A číslo je 57, je to strašně nepříjemný. 60, 62, strašně nepříjemný. Tak, takže vlastně je to taková ukázka toho, jak já můžu na iPadu ovládat něco, co se děje v okolním světě. Teď tady toho ovládání moc neuvidíme, ale třeba jenom si ukážeme, jak se takové jednotlivé bloky dají spárovat, takže klidně, já nevím, tam vytáhni nějaký výstup a dej tam třeba zvučák, jestli uslyšíme. Tak, propojení těch dvou senzorů. Mám jeden reálný, jeden virtuální, který je dole, který je v iPadu. Propojím je tak, že jenom, jak to mám říct, od tečky k tečce spojím. Se pokusím. Takže když to svítí, tak to bzučí, jo? Když to nesvítí. Výborně, nesvítíte na to, to je nepříjemný zvuk. Tak to nebzučí. Můžu to ale zařídit i obráceně. Yeah. Můžu to zařídit i obráceně. Ano. Chci, aby se to jinak chovalo, tak zašáhnu do záložky chování, behaviors, ano. A najdu inverzi. Už to vidím. Vezmu ji, přetáhnu ji a strčím ji mezi. Tak. Aha, tak rozsvíťte. Teď super. Svítíme, skoro nebzučíme, nesvítíme, bzučíme. Tak, takže to je stavebnice, s kterou si takhle můžete hrát. Co jsme s dětmi vytvořili, tak když Slávek přejde na blog, dejte mi pevný bod.cz. My
My jsme si s Petrou letos splnili takový sen a po asi 5 letech, co o tom vyprávíme, jsme konečně dali dohromady náš vlastní blog, k tomu nás vyzývali naši kolegové z komunit a dali jsme tomu název Dejte mi pevný bod a pohnu i českým školstvím. Takže, takže třeba tady vidíte, jak každá ta skupina, která měli všichni stejné zadání, měli vytvořit lampičku, která se rozsvítí po tom, co se změní nějak intenzita světla, třeba se setmí. A takže tady vidíte 3 různé návrhy a to mně se moc líbí, že kromě té fyziky, kromě toho možná programování, je tady i spojení té kreativity. Tak, spoustu nápadů, jak takovou stavebnici používat, najdete také na webu samlabs.com. To je ono? Ano, kde v záložce Teaching Materials najdete spoustu projektů, které můžete s dětmi dělat. A samozřejmě určitě vás napadnou ještě nějaké další. No a je tam také seznam různých produktů, které od téhleté firmy nebo z tohletou stavebnicí můžete získat. Classroom Kit je uspůsoben tak, že, jak jsem říkala, je tam 10 těchto krabiček, což je vlastně pro 10 skupin, což je akorát pro 30 členů třídu. A pak já ještě otevřu to rozšíření, které je rozšíření právě do hodin přírodních věd, ale také do matematiky a do art, což je výtvarná výchova. Takže tady jsou ještě nějaké další senzory, které v té základní krabici Classroom Kit nenajdete. A příručka. Taková příručka, kde je seznam všech těch senzorů, které se tam najdou. Tak, to je o téhle stavebnici všechno, z naší přednášky je to téměř všechno a zveme vás, pokud vás tohleto zaujalo, na náš workshop, kde si s těmi senzory a s aplikací budete moct pohrát, budete si moct vytvořit hrající pohlednici. No a protože my jsme ještě vášniví fotografové, protože někteří nás sledujete a víte to, tak my jsme si pro vás dneska připravili takovou malou, objektivně subjektivní soutěž. Pokud tady budete fotografovat a svoje fotografie opatříte hashtagem IG_Pepous_Summit2019, tak na konci, ještě před losováním, aby jsme to trošku napnuli, o hodnotné ceny, vylosujeme subjektivně neobjektivní soutěž o nejlepší fotku ze summitu. Takže nezapomeňte fotit a nezapomeňte přidávat tenhle ten tag, ale pouze na sociální síti Instagram, čímž to vás zveme do Instagramu, protože čeští učitelé jsou známí tím, že málo svoje věci sdílí. Sdílejte, má to smysl, ten svět se o vás dozví, že nejenom existujete, ale že děláte něco smysluplného. Já jsem mohl dělat zemědělce, Petra mohla být veterinářkou, ale nakonec nás osud zaval do školních budov, za katedru a myslím si, že děláme jednu z nejsmysluplnějších prací na světě. Tak pojďme sdílet. Děkujeme.